tomhle tanci vidím duši. Tak, a já přivítám číslo 10 a teď začínáme rozjíždět naše soutěžní složky. Přivítám tady dětskou věkovou kategorii C, Proklatě dobré kuře. Z choreografie Veronika Horská, Lucie Ruterová. Jsou to děti, které tento rok se zúčastnili prvních soutěží a hned se jim podařilo získat mnoho výborných ocenění. Mezi těmi největšími patří druhé místo na mistrovství Čech CDO a první místo na mistrovství Čech taky. Následně ČR, taneční skupina roku v kategorii základní ligy. Takže nechte se překvapit, je to hodně krásný tanec, děti se nadřeli. Můžete jim fandit, to mají rádi, oni jinak netancují, když nefandíte. Nedá koukat, co to děláte, děcka? Takhle jste to natrénovali? Kde to stojíš? No kde stojíš? Tady máš stát! Ty máš stát tady! Kde máš stát? Já jsem to přemýš tady stát. A prosím vás, kde je tady vedení nějaký? Lucie! Podívejte, jak stojí. To přeci nemyslíte vážně. Jste mistři republiky. Cože? Jo! To prostě nejde tohleto, Veroniko. Jak oni sami? Tomáši? Podívej se, kde Michal? Já z toho vyberu důsledky, to nejmožší. Michale, já mám plnou pusu. Já jsem si myslel, že si to tady užijou prostě. A na to se fakt nedá koukat, vezměte se na mě. Vám se to líbilo? Michale, buďte s tím prostě, to není boží. Jako s tímhle s tím prostě dál nemůžou nic, s tím se musí něco udělat. Co s tím budete dělat? Ty nevěří, ale s tím oči. Promiňte, já to už vejkám. Já se omlouvám, že jsme to tady přerušili. My jsme si to dovolili tady s pár rodiči na chvíličku zastavit, protože pánové sice říkali, že to mají tak jako hodně na pintli nastavení, ale chvílička nikoho nezabije. My jsme se rozhodli, že tímto způsobem přerušení tohoto krásného čísla poděkujeme lektorům a oběma pánům za to, co dokázali nejen s těma dětskama, ale se všema, co jsou tady kolem. A myslím si, že by zasloužili potlesk. Ty hranolky jsou strašně sutý, kdo to dělá? Tam jeden pán udělal. Proplatě dobré kuře, teda mě zaskočilo až do plic. Tak, prosím vás, pěkně. Nezlobte se na nás, to není exhibice, my jsme opravdu nevěděli, jak jim poděkovat a přišlo nám hloupý to dělat někde v zákulisí, protože si to prostě zaslouží.
takže jsme si dovolili takovouhle drobnost. Tak se na vás nezlobte a děti to samozřejmě zatančí znovu a stejně skvěle jako na začátku, když jsme jim to zkazili. A děkujeme. Děkujeme. Vždycky to tam není napsáno. Pomalková metoda. Já teda chci jenom, Peťo, řekni něco. Děkuju. Opravdu jsem to nečekal. Šádele. Já to tam vůbec těžko nemám napsáno. Ale strašně moc vám děkujem. Opravdu jsem to nečekal. Uf. Takže já děkuji, fakt moc děkuji. Do srdce kape, tady mám srdíčky. Děti teda ještě jednou. Děkuju.